pěkný den. V tady tom videu vám ukážu, jak přidat dalšího uživatele, například marketingovou agenturu nebo vašeho kolegu do vašeho účtu v nástroji Google Ads. Dřív se Google Ads, ten nástroj jmenoval Google AdWords. Takže po přihlášení se do Google Ads kliknete na nástroje a nastavení a v sekci nastavení jdete do přístup k účtu a jeho zabezpečení. V tady tom účtu můžete kliknout na plus tlačítko pro přidání, zadáte e-mailovou adresu, komu chcete ten přístup dát, takže v našem případě by to bylo čeliště@gmail.com a vyberete úroveň přístupu k účtu. Pokud chcete jenom, aby člověk mohl nahlížet k tomu, co se děje, tak doporučujeme dát tady tu možnost pouze k náhledu. Pro všechny ostatní situace dejte uživateli alespoň standardní přístupy k účtu, aby si mohl kampaně třeba upravovat, spravovat je nebo si upravovat přehledy. Takže vyberte jednu z tady těch dvou možností. Většinou, třeba v našem případě, u našich klientů je to standardní přístup a následně klikněte na odeslat pozvánku. Jakmile kliknete na tady to tlačítko, tak se tomu danému uživateli tak mu přijde e-mail, on ho musí potvrdit a jakmile ho potvrdí, tak bude mít možnost dostat se tady po kliknutí na svoje jméno v pravém horním rohu i do dalších účtů, třeba toho vašeho.